jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady se mnou. Čau, já jsem nějaký hrozně vypustěnej. Máme tady zase čičinky, tyjo, tenhle ten týden je celý čičinkový, všimli jste si, teda skoro. Dneska tady máme zase hru s těma čičama, opět je to úplně něco jiného. Měli jsme se tady levelit, můžete zažinout, že máme level 1, teda já to tam nevidím, jo, ale u ostatních vidíme level 1 a noob a teďka do mě něco třísklo. Počkej, my získáváme nějaký ty body tady musí získávat. Konec začíná to, jasný, ale tady, hele, čumíte, tady máte kočky, červený, vidíte toho na mapě a oni vás můžou chytit, očividně, jo, a sbíráme tady takovýhle ty hezký kouličky, ježiš, to je ale hezký. Ty jo, ale já už mám skoro level 2, ty jo, nevím, co se tady děje, ale já zajímavé. Mám level 2, oho, čumíte na tom, to je hezký, jak je to jako udělaný z toho lega a tak. Strašně zajímavý, budem teďka pozorovat, co se tady teda pořádně děje. Jo, jinak koukám... A, jedna, dva, tři, no. Vlevo máš... Někdo má level 112? Tak to jsou lidi fakt magoři. Vlevo máš, že můžeš si tam něco změnit a má, tam si můžeš tegnuta. Kupovat. Kupovat si tam můžeš jiný kočičky. Což jo. Je zajímavý. A akorát ty kočičky mají nějaký potom i schopnosti, jo, takže pak se na to podívej. Jo, aha. Že třeba můžeš se teleportovat a podobně, víš? Cool, já zatím vůbec nevím teda o co go. Teďka jako mě chytli, jo? Nebo chytli, chápáme se, že prostě něco no, a pak no, nic. No, jasně. Nesmíš být tehnutá, to je svým úkolem. Jo, tak to už jsem byla hodněkrát. Tak to zkus někomu předat. To už jsem byla hodněkrát. Jo, někomu jsem to možná dala, já nevím, jak poznám pořádně, že jsem... Mám už, utíkej. Jo, už okolo mě nejsou partikly, jasný, už vím, jak to poznám, ne? Tak. Dobrý, v klidu, ježiši, lidi, co děláte? Jak v klidu, ty to tady hrotíš. No jasný, že jo. A sbírám furt tyhle ty koule. Vůbec nevím, co mi zatím dává. Je, kurňa, komu to můžu předat? Tak tohle je mega hezká, herci jsem dolů. Někomu jsem to dal, nevím komu. Někomu jsi to dal, super, já tady ještě jako něco tady vezmu, žiju, aby se neřeklo, že cílem jak já už mám level 2. Já mám za chvíli skoro level 3 a já jedu jako drak, jedu tady, hop, a tamhle chci na slunečník. Ano, přesně tak, jinak tamhle nahoře, nevím co tam je, ale chtěla bych se tam jako dostat, upřímně. Zase mi to povede, tak to... To bych ještě musela, já jsem tegnutá, já hlubu to hodat, pojď sem, tamhle čičinky, pojď sem. Tady máme je tam vůbec nějaká hudba? Nečekala bych, že Makinu to bude takhle bavit. Jo? Hele, musím utíkat, čičel asi po mně, nevím, jestli tam jsou pořádně, já jsem zase tegnutá, no pojď sem, čičo. Jak cipnu? Prohrála jsem. Dobrý. Prohrála jsem, jdu si dát pít zvuky. Maki. Ano. Já mám nějakou kočku, která má křídla teďko. Vy si to můžete tady kupovat, já furt tyho sakra, kde to můžeš kupovat. Vlevo vidíte tam, jak můžete jako swipenout na jinou čiču, tak tam si to přesně můžete za něco kupovat, tak to se pak na to podíváme. Já už mám level 3, takže jsem taky. Jako velice ráda, nebudu kecat. Vlastně level 4 mám, pardon. Joha, tak já stále jako level 3, což jako za chvilku mám level 4, jo, nebudu kecat a potřebuju se pak podívat. A ono jako ty hry jsou strašně rychlé, takže vlastně než se člověk pořádně rozkouká, ve smyslu třeba já, mě to že to trvá, tak začne nová hra s neváhy, ale chci se konečně dostat na ten strom. Chtěla bys? Jo. A proč? No nevím, chci se tam podívat, co tam je, ne? Nic moc, jenom prostě další věcička nějaká. No teď jo, ale to je velice důležitá, velice důležitá. Ta kočka, která vypadá jako nějaký teda poník nebo co to je, tak no. No, ona má tu speciální schopnost teleportace, no ale je to takový celkem k ničemu, se přiznám. Okej, já se tady můžu, vidíte, já má nějaký džemy, jsem udělala, hustý, já jsem dokonce něco udělala, či vogo. Vidíte, nějaký questy tady máte, získáváte džemy a zároveň si pak za ty džemy tady kupujete tyhle ty kočky. Což je v celku jako hodně velký. A já jsem nějaký, ježiš, to mám za kočku, něco jsem si vyzkoušela, ale jako já ji nemám, což, nebo mám, já nevím, víte co. Jak to poznám, že ji máš nebo nemáš? Mám speed boost, mám, jak flashe mám žlutý, jo. To je cool. Nevím, jak jsem ji k ní získala, mohla jsem si jako vyzkoušet, jo, proč já tady stojím, já chci radši sbírat tohleto, aby se mi zvyšoval level, že jo. Na co si ještě musím jako zvyknout, tak je to, že když dáte kvěčko, takže se
zase uděláte takový ten speed rychlej, že se posunete, což je jako cool. Ježiš, já jsem rychlá, ty vago, jo. Váže mě někdo právě tagnul. No to fakt, je hnus. Na konci, jo? Jo, úplně na konci, bys... Nebudu zprostá. Nebudu zprostá, ale jo, přesně tak, to je vlastně člověk naštve. Ale mám zase nějaký questík super dotyčaných jadou. Jo, no, taky koukám. Já jich mám teďko 85. Já nevím ale na co si mám šetřit. To já taky ne. Vůbec nevím, mám stále level 4, ale jsem moc hezká s tím bleskem. Jsem jak nějaký super rodina. Okej. Okay. Jaký to mám vrátit zpátky tý nějaký kočce? Má jenom k ní prostě přejdi a dočkni se jí. A takhle jsem. Někoho, Niky, hoho. Teďka musím potíkat. Nebyla jsem se tak vytáhnout, no to je hrus. To jsem já udělal, to jsem já, prosím tě. Ty máš nějakou křídlatou. No, pojď sem, Maki, pojď sem. Dobře, jdi tak. Jak dobře, jdi tak. Tak, někomu jsem to předal. Ne, tady další. A tady se kočka schovává, víš co, blbý, že já jsem tě viděla. Jak se tam dostal? Ne, tekla se mi, ona je nějaká neviditelná. Doprčit, znova to mám. Dobře. Ale znova musím utíkat. Utíkej, Maki, ne. No tak to je taky hnus. Já už mám ty krásu 6. level. Ty ale level furt 4. Že by mi to něco dávalo speciálního jako ty levely, to se zase říct nedá. Jako je to rychlá hra, je to velice rychlá hra, jako myslím si, že asi do prčice, tady jsem se teda pěkně dostala do potičky s kočkama, to nechcete lidi. S nějakým kocourem. Jo, s kocourem. To nechcete, to nechcete. A jako je to jednoduchá, rychlá hra, což je jako v celku dobrý. Kdyby to ale teda nestálo tak moc, ty kočky, tak by to bylo fajn možná. No, rozhodně, rozhodně. Ale jako ono, tady co si budem, ty lidi jako mají fakt hodně prostě ty levely, že jako jedou, očividně je to fakt baví. Jako ne, že by to bylo špatný, to rozhodně ne, ale neumím si to představit, že bych to hrála takovou dobu. Já si taky ne. Je, 10 sekund. Deset, sedm. Žádná kočka není tady. Už tady vyfičíme rychle, utíkám, kdyby náhodou. Mám na to smůlu vždycky nakonec. Dobrý. Plus 200, tak to je skvělý. Právě proto, že jsem mám docela vysoký level, už mám sedmičku, to jo. Wow, já teda šestku už a teďka jsem dostala celkem dost džemů. Hezký takhle ten vzor, že vám to takhle začne padat, ty džemy, to je moc hezký. Mám 110 džemů, což je skvělý kočku, s který můžu koupit za 50 džemů klasickou červenou dash, což nechci. Je, já jsem tegla, sakra. A to tady někdo dal teďka nějakou vodu nebo něco takového, to bylo zajímavý. Fakt, něco takového. Počkej, no? Se podívám, co tady máme za ty další ty kočky, co mají jako za speciální schopnosti. Má tady jedna, tady má teda speed boost, tu teda si říkala, že už máš. Jo, jo, jo. Pak je tady teda invisibility, že může být neviditelná. Jo, to jsem tam potkala nějakou kočku. Nějaká se speedballem a ice blastem. Hele, to je všechno jako za schopnosti, tak nevím. Jo, já tak to nevím. Ale my si tady pojedeme takhle krásnou, klidnou hru, prostě, že si sbíráme tady tyhle ty body, ať prostě toho máme co nejvíc. Vyskoč tam. Krása, teďka vyskočíme tamhle a nebudeme se nad tím zatěžovat. Mám ještě minutu, já většinou vždycky stresuju, když vlastně někdo dešne, což vlastně teďka level up, krása, level 7. Takže teďka nesmím stresovat, fakt je hodně času, není kam pospíchat, že jo. Přesně tak, ani nic se nestane, když ti někdo tekne, že? Přesně, sice nedostanu tolik těch, nevím, toho nějakýho, nevím, co to je. Energie? Energie, asi jako jo, ale tak jako dostanu místo 200, tak dostanu jenom 50, no bože. Tak se mi to vynahradí zase někdy jindy. Koho mám tady? Maki, Maki, kde seš? Pryč. Kde seš ty? Otoč se. Otoč se. No, když jsem se otočila. Aha, sakra, já myslím, že seš to ty, bohužel jsi to ty nebyla. Ne, já jsem tady na písku. A, že ty jsi na písku, tak pojď sem, Maki. Tak, rychle jsem jako tagnul, dobrý. Ne, no taky tagnul. Ještě jsem to, že jsem to nebyl já. Já jsem to někomu dala, dobrý. Jen tak, dvě stovky. Ne, nikdo by to dal úplně na poslední sekundu, no tak to bylo. Aaaa.
Nevadí, jsem level 8, opět jsem tady něco získala. Já už jsem 9. 50 gemů, můžem si tady teda stále koupit tuhle tu klasickou červenou. Tyjo, někdo má prostě za těch 1500 gemů, to je jako fakt extrém. A tady dokonce máme teda i zelenou, ok, to je hezká, ale tahle ta, že já se jsem tagnutá, jako fakt. Tak jo, někoho jsme tagli, v klidu si tady sbíráme, že jo. Škoda, že tady není i trošku jako jiný úděl, nebo jako třeba jiný, ne že minihry to ne, ale trošku jiný mod třeba. To je pravda, no, to je v podstatě taková jako máš babu jenom hra. Jo, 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 prostě TNT run, jak si hrajeme, prostě předáváte TNTčko. No, hrajeme na babu, jenom jsme kočky. Ach, jako jo, který mají různý schopnosti třeba. Je to pravda, že po chvíli už vás to přestane bavit, ale jako začátku to je v celku fajn a myslím si, že třeba ještě hrajete jako s kamarádama, se samejma, tak musí být hrozná prdel. To asi jo, tě dokážeš si představit, kdyby to s náma hrála Iris, to by bylo furt uhni. Ježiši, to bychom neměli pokoj. Ó, Maki, mám level 10, já jsem spokojený. Jo, já level 9 a jsem teda jako v rámci možnosti taky spokojená, teda občas ta kočka neumí skákat, nebo já neumím skákat, jedno z toho, ale dobrý. Proto jedu takovou okružní cestu, že nejsem jako moc na strana, nebo takhle uprostřed, co? Ale jsem furt na straně. Dobrý. Jasný, a chápu, že když jste dešli, tak pak nemáte ty... ty věci, které můžete jako sbírat, tam nemáte pak. Chápu, Maki, my mluvíme o Iris a ona se připojí. Je čas to ukončit. Já si myslím, že taky. Ale ještě dohrajem tuhle túru, protože mám fakt kousek, mi chybí do 10. levelu. A myslím si, že pokud zvítězím teďka v téhle hře, tak možná bych mohla mít ten 10. level. Ne, já byla tagnutá! To si já teprdel, jste mi to takhle zničili! Znova! No. Už je to tu zás. Kdybych nebyla, tak jsem 10. No dobrá, já se tady končím, protože s Iris nechci hrát. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.